tomhle videu konečně rozbalím a vyzkouším tu nejlepší myš na světě. Jedná se o dost kontroverzní myšku, je to Final Mouse, na trhu je téměř nedostupná anebo je extrémně drahá, i když ve finále originální cena je poměrně přijatelná, stojí něco přes 200 euro, kolem 4,5 tisíce korun, ale každá Final Mouse byla vyprodaná do 30 vteřin, všechny předchozí edice. Tahle jediná edice byla udělaná jakože dostupnější a byla tam místo 30 vteřin 30 minut, ale i tak už jakoby nejde koupit. Nevím popravdě, kolik přesně se udělalo kusů, mám pocit, že okolo 60 tisíc, takže bude víc dropů. Tohle byl první drop, je to velikost M a vypadá takhle. Já jsem ji teda teď rozbalil na video, který jsem vlastně netočil, takže to teď jdu točit znova. Je to zlatá edice. Mám ještě tady modrou edici, ale bohužel mám jenom jeden kus, takže tu nechám zapečetěnou, nebudu ji rozbalovat, budu hrát s tady tou zlatou. Mimochodem, dělal jsem o ní i soutěž na OnlyUpu se Škodovkou, kterou vyhrál Kingos a nehraje na ní, protože je údajně na něj moc lehká. Váží něco okolo 36 gramů, jestli se nepletu, a je to fakt jak pírko. Crazy. Je o něco menší než Superlightka, což jakoby je podle mě ta nejlepší budget myška nebo Superlightka a ještě od Razeru V3, tu mám tady za sebou, já vám ji můžu taky ukázat. Tohle je vlastně Faker edice a ta taky stojí okolo 5000, s tím, že Superlightka a tahle jsou podle mě takový nejdostupnější, nejlepší high-end myšky, takže pokud byste si je chtěli koupit, tak můžete se prokliknout na stránky Alzy v popisku videa. Najdete tam Superlightku dvojkovou, která má 2000 Hz, což je fajn, a potom tady tu V3, ale u té V3 mi úplně nesedí ten shape. Přijdou mi teda lepší boční tlačítka, ale ten shape, je to asi o zvyku. Je to o zvyku, každopádně tady ty dvě myšky jsou za mě jako top. Tady v Final Mouse asi předpokládám nezískáte, a když tak jako z druhé ruky, což asi úplně já bych nechtěl, a zároveň bude prostě používaná a předražená. Ale já mám tady ještě jednu zlatou, kterou jsem si chtěl jako nechat do sbírky, jako na investici nebo prostě pro sebe, ale rozhodl jsem se, že vám ji asi někdy v budoucnu dám do nějaký soutěže, takže mějte odběr se zvonečkem, ať vám to neuteče. Určitě tady té myšce půjde jako cena nahoru. Zaregistroval jsem ji už v minulosti u Ninji, protože měli Ninja kolekci, která byla taky extrémně nedostupná, nikdy jsem ji nenašel na internetu, a potom teď vlastně 3 roky dozadu nebo 2 roky dozadu jim dělal promo Tfue na předchozí kolekci, která měla teda hodně limitovaný drop, asi jenom na 10 000 kusů, byly 4 barvy a některé myšky byly posazený diamantama a ty stály 100 000 dolarů. Takže možná i proto je to taková kontroverzní myš a já ji konečně jdu nastavit a vyzkoušet na Fortnite. Je to fakt lehký a myslím si, že to bude na ten Fortnite hodně užitečný. Jinak tu Tfue kolekci, nebo já nevím, God of War kolekci, se mi podařilo získat z druhé ruky, nepoužíval jsem ji teda, je to červená verze, vypadá takhle, je úplně nádherná, je na světě jenom 2,5 tisíce kusů, od každé barvy vlastně 2,5 tisíce, takže celkem 10 tisíc, 4 barvy. Chytal jsem ji s Martinem a i když jsme to dělali úplně ve stejný čas, tak jemu se ji podařilo koupit a mě bohužel ne, takže jsem ji potom musel kupovat z druhé ruky. Tak hezky si ji takhle vystavím, to je jenom můj výstavní kousek a jdeme na to, já si to jdu rozbalit, jdu to nastavit. To nastavení je tak skvělý, že vám to musím ukázat. Je to normálně na webu, můžete si tady nastavit DPIčko, já mám klasicky 800, polling rate, což jako nejlepší je vždycky ten nejvyšší. Tady má být až 8000, ale to ještě bohužel není dostupný, to bude až po nějakém updateu. Co se mi ale nejvíc líbí je to, že tady je dongle. Ten vám můžu ukázat, jak vypadá, vypadá přesně takhle. A čím blíž ho mám vlastně k té myšce, tak tady se mi to ukazuje, že to je excelentní vlastně jako vzdálenost. A když se ho dám nakonec stolu, což já jsem normálně měl, tak jako takhle jsem vlastně hrál a zjistil jsem, že to je jako dobrý, fair, ale jako to je hustý. To je hustý a čím více budu vzdalovat, nebo když to dám pod stůl, tak to vlastně nebude chytat. Protože tam je vlastně jako tlustá deska. Takže to je docela zajímavý. A když to dám k tomu,
tak to je prostě excelent, to je bomba, to se mi dost líbí a to vlastně žádná myška nemá. Motion sync jsem koukal, že je docela mít dobrý zapnutý a jdeme do hry. Jako rozdíl tam je, ale mezi těma hercema nevím, jestli to jde znát, ale jako je neskutečný, jak moc lehký to je. Mě to teda vyhovuje. Mně přijde super lightka, která váží asi 60 gramů, extrémně těžká oproti tomuhle. Já to prostě odfouknu a to je děrovaný, to je jak pírko. Je tam jiný feeling a já nevím kvůli čemu, ale... Já vůbec jsem viděl, že tam šla se mnou, nevadí. No lama. Nice, on tu nikdo ani nejde. Ideálka. A z lamy teď dostáváte 350. To ani nevím, to je nerf, ne? Já mám pocit, že vždycky dávala 500. To je strašně zajímavý, je to fakt lehoulinkatý a zároveň je to takový robustnější. A tak to bylo asi NPCčko, protože věděl, kde jsem, anebo měl sound vizuály. Jakoby u kolečka musím vyvinout větší sílu, než u té super lightky, abych ho pootočil. Ty krásu, tak to hodně padá. Ty krásu, tak teď jsem to přestřelil. Ježiši Maria. To je taky NPC, ne? No jasný. Ježiši. OK. OK. Asi bych měl šetřit náboje. Kolečko je takový bitelnější a to stejný i po straně tlačítka. Musím jako vyvinout větší tlak, aby se zmáčkli. Je to takový těžší. Mám z toho takový asi lepší pocit, že to je prostě bitelnější. Popravdě tady ten klik vlastně těch postranních tlačítek se mi líbí. To je dost podobný jako ta V3. A má to stejně velký ty boční tlačítka. Kámo, já potřebuji scope. On měl fialovou brokovnici. Chudák. Tady neměl šanci absolutně to udržet proti tady té zbrani. Tak to bylo NPC. To je taky NPC. Zajímavý, ale tak já hraju ve 3 ráno a rychle si udělat scope. Já to bez toho scopu fakt neumím. Já mám sprintování po otočením nahoru a vyloženě pak musím jako pootočit hodně nahoru, to je nejtvrdší kolečko, který jsem kdy zkoušel, ale nevím, jestli mi to vyhovuje tohle kolečko nahoru. Ty boční tlačítka, jo? Kolečko ne. I když to je o zvyku. Počkej, já se skvěle zkusím teď zahrát s tou... Kámo, to je těžký ta Logitech teď! To... Hej, to je úplně jiný, to je fakt jiný! Jako ty herce, abych pravdu řekl, tak tam není takový rozdíl, jak když třeba přepnete na myši z 500 herců na 1000. To bude asi stejný jako s hercema na monitoru, prostě jakože 60 na 144 jde znát nejvíc, ale potom už to je znát míň a míň. On zdrá, kam pojď fightit. Pojď fightit! Ne, on ujede. Kamo, když máš mytickou pumpu, ty máš být nejlepší hráč v celém lobíčku. Já si pro tebe jdu, já tě nenechám utíct. Nechám tě utíct jenom když dropneš medailonek, kecám, chci tu mytickou pumpu. No, jedu si pro tebe, neboj, neboj, dostaneš stejnou bídu jako tady Slounová. A co to hraje? O! Spadnu kýl. Aha, tak to je docela taky jezdec tohle. Kamo, kdo používá na PvP raketomet? To je jedno, jdem si pro další medailonky. Mám z ní radost, fakt je to úplně něco jiného. Jako největší věc, který si každý všimne, je ta lehkost. Jinak mimochodem tohle není žádná placená spolupráce, jo? Za prvý to nejde koupit, takže i kdyby byla, tak si to už prostě jen tak nekoupíte. A... Oh, já nejsem vázaný na žádnou značku, takže vám prostě tady opravdu řeknu, co je good, co není good. Au. Nice. Tak a kdo mě tady snipil? Chtěl jsem vám říct, že nejsem jako vázaný na žádnou značku a pokud vás zajímalo, co prostě používám za periferie, tak to máte všechno dole pod videem v popisku. Jo, jsou tam odkazy prostě na ty monitory, který doporučuji k daným sestavám, jsou tam myšky, které vám doporučuji, ty jsem vám dneska ukázal. Je tam klávesnice, kterou mám od SteelSeries, je to ta nejlepší klávesnice, dá se říct, na Fortnite na světě. Má taky nejmenší díle, je fakt parádní. Koukal jsem, že mám starší verzi, že udělali 23 a ty jsou taky bohužel vyprodaný. Mám v plánu upgradeovat ještě klávesnici na novou SteelSeries. Ta je taky jako parádní. Ty snajperky na dálku už nestřílej. Ty snipy jsou dobrý jenom na close už.
Dobře, beru to zpátky. Kupek má jedno. On nikdo nevzal mytickýho jakra, OK. Já jsem zvědavý, jak bude vypadat těch 8000 Hz, až to udělají updatem. Tyjo, kámo, já neměl animaci padání, tak já jsem teď málem umřel na to, že jsem zkoušel tu myšku. Co to bylo? Jo, EMP. Kámo, to vypadalo, jak kdyby dělal Kamehameru z Dragon Ballu. Ty krása. Yes, kámo, to je úplně něco jinýho. Jako nečekal bych, že to bude feelovat takhle. Oni se fajtějí, to budou boti, ale podle mě. No to budou boti, oni se fajtějí dlouho, no jasný. Kámo, kdyby to byl hráč a dal mi hlavu, já bych se zbláznil. Ale pohodička, all good, dámy a pánové. Hodně zajímavá myška, dejte si odběr se zvonečkem, protože jednu vám ještě takovouhle někdy rozdám v tomhle roce, nevím kdy. Může to být po Vánoce, udělám vám nějaký vánoční dáreček, anebo to může být třeba taky za 2 měsíce, to si ještě promyslím. Každopádně děkuju vám, že jste tohle video dokoukali až sem. Moc krát vám děkuju taky, že si zadáváte kód Alkan pod třídko před každým nákupem a že nakupujete merch na alkan.shopu, když tak první odkaz dole pod videem. A pro dnešek se s vámi loučím, mějte se krásně a vidíme se zítra u dalšího videa. Čau čau.